Ne, odpoledne, pokud jste četli meteorologickou předpověď, tak nás čeká bouřlivý týden, prý bude počasí dubnového charakteru, jsem se dočetl, tak už to zřejmě zase vypukne. A také se nám blíží Vánoce a doufám, že nepropadnete vánočnímu šílenství. To je velmi rozšířená civilizační nemoc a je potřeba se jí vystříhat střídmostí v darech. A nám zbývají ještě 3 přednášky v semestru. 2 před Vánocema a 1 po Vánocích. Je to tak, že tím, že jsem tu aristotelskou linii přesunul na letní semestr, tak máme času vlastně dost, ale i tak bychom velice dobře vystačili s tím programem ještě na jeden semestr. Ta stará věda je zajímavá, ani ne tak svými praktickými výsledky, jako tím, že nám skýtá porozumění, proč některé věci jsou důležité a jak se tahle ta důležitost prokazuje. Nezapomeňte, že jsme si tu říkali, že tedy první platonská věda, věda věd, je křesťanská teologie, ona je vybudována vlastně velmi podobným způsobem jako Euklidova geometrie, akorát zhruba o 600 let později. A jo, vychází z určitých základních postulátů, základních tezí, které se nedokazují. V případě křesťanské teologie se nedokazují proto, že jsou součástí kréda, jsou součástí víry, to je ta zvláštní věc. A z nich se podle předepsaných teoretických pravidel odvozují důsledky věty, které mají charakter dogmatu. To, že se mnohde dočtete, že jsou teze dogmatu neracionální, jako libovolné a tak dále, to jsou hlouposti. Jo, jako, jsou to důsledky těch předpokladů, které jsou obsaženy v těch postulátech. To je úplně stejné jako u každé deduktivně vybudované vědy. A jo, dokonce i v případě geometrie je to tak, že časem se vyskytovali myslitelé, velmi dobří geometři, kteří se rozhodli, že ty postuláty nemusí platit všechny. Jo? A pak u nich to nebylo tak, že by chtěli, aby těch postulátů bylo víc. Oni si veskrze mysleli, že těch postulátů je zbytečně moc a že tam mají být jenom 4. Jo? Ten 5. postulát, protínají-li 2 přímky AB, 3. přímku P tak, že součet obou přilehlých úhlů je úhel dutý, protínají se tyto přímky v téže polorovině, v které leží tyto 2 přilehlé úhly. Tu definici si nemusíte psát, tu totiž každý normálně školně vychovaný člověk, absolvovavší 5 tříd základní školy, už uměl. Pokud jste ji mezi tím zapomněli, tak si ji kdykoliv obnovíte, navíc zjistíte, to považuji za velkou neřest, že věda tu postulátovou formulaci tak každých 20 let transformuje. To by nemělo být dovolen. Jo, jako, protože, jako, vemte si ten příklad z té katolické dogmatiky. Jo. Někteří biskupové, kardinálové
a myslím si, že to je i myšlenka papeže Františka, přišli na to, že ta modlitba Otčenáš, to není původně křesťanská modlitba, to je původně židovská a adaptovaná modlitba, a jako ten překlad do řady jazyků, včetně češtiny, je zavádějící. On totiž obsahuje důsledky, které vypadají jako to, tady ta pasáž, a neuvoď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, říkáme při té modlitbě Hospodinovi. No jo, to ale vypadá, že Hospodin nás uvádí do pokušení. Jako on nás jako zkouší, jako ukazuje nám hříchy ve zvlášť lákavé podobě a očekává, jestli se na to chytneme a zřešíme. To je pěkný svinstvo. Jo? To, teda náš Hospodin tohle to určitě neudělal, to ten překladatel, co to takhle blbě přeložil, tam nemá být. Jo? No a teďka teda papeže napadlo, že by ten text změnil. On to udělat může, protože když prohlásí ve věcech, že ve věcech víry, že je neomylný, tak to stačí jedno slovo, tak nebudete to překládat, takhle je to odbitý, katolíci se musí podřídit. Ale on zároveň předtím řekl, že nikdy neomylný nebude, takže to vypadá jako, že poruší slovo, když to udělá. Takže zatím to vypadá, že on se chce dohodnout, a teď já sleduju tu diskuzi poměrně pečlivě, různé církve, řídící se různými jazyky a tudíž různými překlady, se snaží z té věci vybruslit tím, že my to tam máme dobře. Dokonce teda i kardinál, není kardinál, arcibiskup Duka, říkal, že my to tam máme dobře, že to neúvod není navádějící. No tak to teda při vší úctě nemá pravdu. Ale jo, vidíte, jak je důležité, aby byl nějaký opravný prostředek. Tématem té dnešní přednášky budou křesťanské hereze. Než se ta věda ustavila, tak různí lidé, kteří se tou disciplinou zabývali, vyvodili z těch předpokladů závěry, které nebyly souhlasné. A tudíž se musí zjistit, které odporují těm postulátům, nebo jejich důsledky odporují těm postulátům, a které jsou v pořádku. Teoreticky by to u takto vybudované disciplíny mohlo být i uděláno tak, že ty věci, které jsou komplementární, doplňují se, by se tam ponechali, i když jsou různé. Tenkrát, před těma skoro 2000 let, tenkrát si to nemysleli, tenkrát se vyžadovalo podle vzoru té geometrie, aby to bylo všechno jasné. Ty geometrové v 19. století především, v 18. a 19., který popuzoval ten pátý postulát, vytvořili časem takzvané neeuklidovské geometrie, které vypadají úplně jinak než ta euklidovská, ale jako není to žádná hereze v pravém slova smyslu. Oni nemuseli být vyloučeni z té euklidovské geometrie za předpokladu, že nechtějí počítat příklady z té euklidovské geometrie podle té některé neeuklidovské geometrie, protože to by jim nevyšlo. Jo? Víte, když si představíte situaci, kdy máte věty o podobnosti trojuhelníků, jo?
posuzovat ne v rovině, ale na kouli. Na kouli není to tak, že součet úhlů v trojúhelníku musí být vždycky 180. Jo? Jako, a proto je potřeba vždycky říct, v které té disciplíně se nacházíme, aby to prošlo. Katolická dogmatika se vyvíjela několik století a vlastně se minimální míře vyvíjí až do dneška, že se snaží přísně u jednotlivých případů určit závazné body křesťanského učení, kterým se říká dogmata. Křesťanští učitelé a učenci a držitelé církevních úřadů, především patriarchové a biskupové, se snažili věroučné spory uklidňovat a v křesťanství máte důležitou zásadu, kterou my v české tradici velmi svévolně bagatelizujeme. A to je zásada, že když se ukáže neshoda, jo, tak ten, jehož důsledky jsou nepřijatelné, má povinnost ty důsledky odvolat. Jo? A prosím vás, v naší tradici je to trošku tak, že když někdo odvolá, jo, tak to je srab. Jo? To je chyba. Jako jak to, že nestojí, že si nestojí na svým? No, to je právě to, že jako pochopí, že si nemůže stát na svým, aniž by se stal v tom řeckém ohledu idiotou. Jo? Jako to, že se dostane k špatnému výsledku, může být většinou tak, že udělal někde nějakou procedurální chybu. To je taky tak, že když píšete písemku z matematiky a nedostanete jedničku, jo, no tak musíte odvolat ty výsledky, za které jste dostali dvojku, trojku, čtyřku nebo pětku. No, jako musíte uznat, že jste to spočítali blbě. Nebo například, že jste to nespočítali vůbec. Ale když se, měl jsem jednoho takového spolužáka, který důsledně trval na tom, že to, jak to spočítal blbě, je dobře. No. Jak to s ním dopadlo? Doposlali ho do zvláštní školy. Jo. Jako, my jsme se tenkrát, původně jsme si říkali, jestli ta zvláštní škola není nějaká taková lepší škola pro ty, kteří si trvají na svým, ale byla to normální pomocná škola, to se tenkrát muselo přestat říkat, že to je pomocná škola. Ale jo, ten heretik, i když to má všechno podle pravidel, tak některé důsledky z určitého pravidla vedou k důsledkům, které porušují jiné pravidlo, a když mu to je prokázáno, tak on to musí odvolat. Středověcí učenci to dělali ne snad zrovna rádi, ale dělali to tak, jako, víte, jak se tomuhle říkalo za komunismu? Komunismus, celá ta doktrína, to je takový sekularizovaný katolický křesťanství. Oni to neradi komunisti slyšej a neradi to slyšej i katolíci. Ale jako ta podobnost je až neuvěřitelně velká. Za komunistu se tomuhle říkalo sebekritika. A ta se prováděla dokonce podle křesťanského rituálu ve shromáždění věřících, to znamená na schůzi, vstál ten soudruh, který byl kritizován a říkal, ano, soudruzi, jo, měl jsem mimo manželský poměr se svou sekretářkou, lituju toho a jako
jako, abych vyjádřil hloubku své lítosti, odpracuji 100 brigádnických hodin při sběru mandelinky bramborové. To byl malej trest, ale jo, nebo dokonce mohl říct, vzdám se místo, dám se funkce pokladníka v dílenském výboru KSČ. A nebo některá taková sebekritika, ty obvinění v stalinistických procesech se přiznávaly všem těm šíleným hříchům, které spáchali, k šíleným zločinům, ačkoliv je vůbec nespáchali. Ale pro ně to bylo něco přirozeného, protože pro ně to byla forma sebekritiky. A oni byli přesvědčeni, že když strana potřebuje, aby se přiznali, tak se přiznají, a mnozí si mysleli, že jim bude odpuštěno. Ale teda nebylo. Jo? Když jsem od Josefy Slánské slyšel, jak vyprávěla o tom, když její manžel byl odsouzen k trestu smrti, tak jako ona do poslední chvíle, a byla přesvědčena, že on také, čekala, že ten rozsudek bude změněn. A když padnul ten rozsudek, tak šla za obhájcem toho Rudolfa Slánského a říkal, jak to? Co se to stalo? A on jí říkal, co jste si myslela, milostivá paní? On neříkal soudružko, protože soudružkou přes. Co jste si myslela, milostivá paní? Vždyť se váš pan manžel přiznal. Ona z toho byla úplně šmafu, protože nerozuměla to. Tak konec konců mohlo by to být, že přiznání je polehčující okolnost, tak mu moc nepolehčili, když ho objasili. Ten institut odvolání je původně vlastně akademická norma, která umožňuje tomu, kdo se dopustil chyby, nebo zastává stanovisko, které je neakademické, aby ho odvolal a pak už si může dělat, co chce. To nemá za následek, že dostane 15 let trestu, to určitě ne. Rozumíte? Ta představa, že jako Hus do té věci vnesl velký problém v tom, že učinil záležitost odvolání, záležitostí svého svědomí, jo? A toho přivedlo na popraviště. A když se v 90. letech minulého století ve Vatikánu jednalo, já jsem měl tu čest, byl jsem na ten několika denní seminář pozván, jo? V novinách čekali, že katolická církev bude rehabilitovat Husa. Všichni ti odsouzení ve stalinských procesech byli posléze rehabilitováni. Jo? Ale jako katolická církev Husa nerehabilitovala. Jako, ona jenom vyslovila politování nad tím, že tak slušný člověk setrval ve svém bludu, jo? A bohužel doba byla tvrdá, byl potrestán podle toho, jak se s takovými lidmi zacházelo ve 15. století, to teda dneska už by se mu nestalo. Ale že by ho rehabilitovali, to ani náhodou. Jo? Tedy musím říct, že jsem málo kdy tak vřele souhlasil s nějakým usnesením takového orgánu, jako je katolická církev, protože to, že Hus byl kacíř, to je dost nesporný. Je mi ho líto, jo, řekněme,
že bylo možné, aby někdo dal Husovi milost. No jo, ale to zrovna v tom kostnickém koncilu nebylo dost dobře možné. Proč to nebylo možné? Ten, kdo by mu měl dát milost, je papež. Jo? Jenomže na tom samém koncilu byl papež zbaven neomylnosti a zůstal sice hlavou církve, ale koncil získal tu neomylnost. To znamená, od kostnického koncilu dál po 600 let měl koncil vyšší autoritu než papež. Jo? A když koncil rozhodl, že je kacíř, tak papež nemohl rozhodnout, že není kacíř. Tím by se sám stal kacířem. Jo? Proti tomu usnesení o neomylnosti koncilu. Mohl mu dát také milost Zikmund, který byl svolavatel toho koncilu a byl to nejmocnější světský pán tehdejšího světa, císař. Dokonce Zikmund argumentoval tím, že Husovi dal ochranný glejt, který mu zaručoval možnost se vrátit z koncilu. No jo, ale oni mu říkali, ty jsi Husovi dal ochranný glejt jako dobrému křesťanovi. Jenomže on není dobrý křesťan. Dobrý křesťan, když je kompetentní autoritou usvědčen z hříchu, se s tím hříchem rozejde. Jakoby odvolá ho. No a Zikmund věděl, že musí sklapnout kufry. To se v českých podmínkách se takováhle teorie říká hrozně těžko, když byste mě protáhli internetem, tak na mě nenechají nič suchou a možná by nám i rozbili okna nebo vypálili chalupu. Jo? Ale já to tady neříkám kvůli věci samé. Já vám chci vysvětlit, že jako svoboda v nějaké takové záležitosti, jako je věda, konec konců i náboženství, je strašně důležitá věc, ale ve všech těch instancích musí být nějaká koncová instance, která rozhodne, jak to je. Ano. Podle mě, a to je taky věc, za kterou bych se mohl dostat do velkých obtíží, v soudobé vědě, v důsledku práce Kuhnovy, kterou máte teďka ještě jako důležitou knihu, to je velmi ošidná důležitá kniha. Ona se jmenuje Struktura vědeckých revolucí. Jo, to je poměrně slavná kniha, ale jako důležitá je podle mě spíše svými omyly, než tím, že by jako hlásala pravdu. Ona totiž říká, že vývoj ve vědě probíhá prostřednictvím revolucí, kdy stanovisko větší skupiny vědců ukáže, že předchozí dogmata vědy, předchozí vědecké závěry, jsou mylné a prosadí, že se to paradigma, to je to slovo, který tam vloží Kuhn, že se to paradigma změní. A o tom, že platí jiné paradigma, rozhoduje kdo? Prosím? Bohužel, máte pravdu. No, on je to dokonce konsenzus vědců. Jo? No jo. Doprčit. Jaké je to usnesení? Když se podíváme, jak je to v tom teologickém rozvrhu, jak to je u té katolické církve.
No to je učení o neomylnosti koncilu, ne? Jako skupina. A teď je, a jaký je v tom rozdíl? No, koncil je shromáždění, kde se sjedou všichni kardinálové. Jo? To znamená lidé, kteří mají nejvyšší církevní hodnosti. A skupina vědců, která rozhodne o tom paradigmatu, oni se někde sejdou, svolej koncil. Ono stačí, že ovládají ty důležité časopisy, v kterých se ty stanoviska publikujou, a postarají se o to, aby ti, kdo nesouhlasí s tím nově nastupujícím paradigmatem, tam nemohli publikovat. To je docela malér. Jo. Jako to, že se dneska myslí, že tohle, že to je úplně v pořádku, jo, já se čím dál víc propadám do toho kacířství, jo, ale platí, že o tom, co platí ve vědě, rozhodují vědci. Jo, přece to je divný. Jo. To je divný, to by nemělo být. No, třeba dovedete si představit, že o tom, co se s vámi stane v nemocnici, rozhodují doktory. Rozhodují nebo ne? Prosím? Vy si všichni myslíte, že to kolegyně? Ne, rozhodujete přece vy. Jo, tomu se říká informovaný souhlas. Oni vám musí říct, co s váma chtějí udělat, a vy pak jim řeknete, jestli chcete, aby to dělali nebo ne. Jo, a to vaše slovo by mělo být konečné. Víte? No, to je tím, že pokud věda je financována ze společenských prostředků, jo, tak o tom, kam ty prostředky potečou, nerozhodují vědci. Kdo o tom rozhoduje? Potom rozhodují poslanci. A ty poslanci tomu rozumějí? To nemusí být jenom ty naši. Jo? Tomu, čím se ty vědci zabývají, tomu nerozumí nikdo. Jo? Takže převládá přesvědčení, že by o tom měli rozhodnout ty vědci sami. No ale to je teda velmi, velmi divné. No a teď vidíme, jak tohle to všechno vzniklo. Církevní tradice nepochybovala, že shromáždění biskupů, tenkrát ještě ne, jenom už těch kardinálů, ta moc kardinálů nebyla tak velká jako dneska, nebylo jich dostatek. Koncil byl tehdy shromážděním biskupů, dneska je to kardinálu a dokonce tam ještě omezení, že to jsou kardinálové mladší 80 let, takže velká část těch kardinálů tam vlastně nemá slovo. Ale jo, tedy shromáždění biskupů, biskupové jsou nástupci apoštolů, že toto shromáždění může počítat s boží ochranou a přízní, a proto jeho závěry toho shromáždění odráží boží vůli a pravdu. To je podklad toho učení o neomylnosti koncilu. Jo? Proto se také s ohledem na vzrůstající frekvenci jednotlivých shromáždění. Biskupové se furt scházeli a jednali o tom, co za blbost to zase učí tamhle ten biskup, tamhle v té odlehlé diecezi. Jo, a docházelo dokonce k vzájemným bojům a určit, který synodální, která synoda neboli sjezd biskupů nebo sjezd kněží, má větší váhu a závaznost. Proto se ve 4. století
ustavilo přesvědčení o takzvaném ekumenickém, neboli všeobecném koncilu, a prvních sedm koncilů, které mají tohleto označení ekumenických, to jsou ekumenické koncily proto, že je přijala jak latinská církev, tak řecká církev, a do dneška těchto sedm ekumenických koncilů vyjadřuje základní orientaci křesťanského učení. Ty další už ekumenické nejsou, protože to byly buď koncily, kam ti východní biskupové nepozvali ty západní, nebo ty západní tam nepozvali ty východní. To trvalo zhruba 500 let a 1054 došlo k velkému rozkolu mezi takzvanou katolickou církví, což znamená obecnou, a ortodoxní církví, což znamená pravou. Ty představitelé těch církví se vzájemně prokleli, jo? Tedy anatéma znamená prokletí. Anatéma říkáme tomu, kdo je kacíř a nechce své stanovisko změnit. Teda může mu to říct jenom ten, kdo je k tomu účelu kompetentní. Jo? To je hrozně důležitý. Vzpomeňte si, že jsem říkal, je doloženo písemně, že koncil kostnický Husovi říkal, Huse, jo, uznej, že máš jen jedno oko, zatímco my, jako koncil, máme dvě oči. To usnej, jdi domů a uč si, co chceš. Oni se ho ptali, uznáváš autoritu koncilu? No on řekl, toho nemohu učinit pro odpor vlastního svědomí. No co s ním? O té věci napsal Karel Kosík, velký český filozof a jeden z mých učitelů, pozoruhodnou esej v 68. roce. Mlkl, uvědomil si, že mi leze do přednášky. A to napsal jaksi na oslavu Husa. Jo, jako takhle to má být. Jo. Dostal, Karel Kosík byl v té době člen ústředního výboru KSČ, neboť to bylo to reformní období, kdy strana chtěla napravit zločiny minulosti a dospět k harmonické společnosti. Jo? Jako Karel Kosík nebyl žádný dogmatik, ale jo, s tímhle stanoviskem on nejprve se stal, jako zůstal tím členem ústředního výboru, ale pak dopadl úplně stejně jako Hus, akorát ho neupálili. No, jako do konce svého života nesměl zastávat žádnou práci, nedovolili mu nikde publikovat, jako nebyl to vůbec snadný život. Dokonce mu ukradli životní dílo, 1000 stran textu, a vrátili mu ho až skoro na konci té epochy, po 20 letech. Jo? A u Vaculíka je zapsán, oni byli velký kamarádi, Ludvík Vaculík a Karel Kosík, a on v Českém snáři píše, jak byl na návštěvě u Kosíka, a on tam zrovna zdrcený seděl nad tím textem, který mu vrátili, a Vaculík měl obrovskou radost, že mu to vrátili, a říkal, ty se z toho ani neraduješ, jo, Karlovi. A Karel se na něj smutně podíval a říkal, víš, myslel jsem si, že to je lepší. Jo, jako po těch 20 letech dostal ten text zpátky a jo, a během těch 20 let zřejmě myslel, jo, ale 1000 stránek je 1000 stránek, to nemůžete mít úplně v hlavě, to dá práci. No, takže
teď je tady důležitý rys, že císař v této situaci ekumenických koncilů vládne z boží vůle, spravuje křesťanskou společnost. Konstantin, ten první císař, který tohleto všechno zapříčinil, ten dokonce neváhal autoritativně řešit ani teologické problémy, ačkoliv jim vůbec nerozuměl a nebyl ani křesťan, jo? Natož, aby byl biskup. Jo? Ale tenkrát to bylo tak, že ti jeho dvořané, kteří byli vesměs biskupové, jo? Jako nějak neměli odvahu či žaludek na to, aby Konstantinovi řekli, že na těch shromáždění nemá co diskutovat a že to není jeho věc, aby rozhodl, kdo má pravdu. Jo? No, to se teda úplně nepovedlo. Biskupové často na nekompetentnost panovníka rozhodovat věroučné spory poukazovali, ale minimálně v případě Konstantina zachovali loajalitu a poslušnost. A tak se stalo, že nejvýznamnější z těchto učenců byl Eusebius z Cezareje, jo? To je pozoruhodný muž, vlastně nejvýznamnější rádce Konstantinův. On byl arián, přesvědčený arián. A jo, ale Konstantin, jak poslouchal tu diskuzi na Nikejském ekumenickém koncilu, se přiklonil k mínění, že pravdu má Athanasius, ne Arius. A teď všichni, kdo na tom koncilu byli, museli buď odejít do vyhnanství, jako Arius, když si chtěli zachovat své stanovisko, anebo museli podepsat, že od teďka bude platit to nikejské krédo. To je celá zásadní věc. A Eusebius udělal co? No, on byl dobrý křesťan. I když věděl, že jako císař do toho nemá co kecat, jo? Císař do toho kecal, koncil se k němu přiklonil a koncil o tom má rozhodnout a tudíž podepsal. A teď pěkná pointa. Eusebius Cezareje je autor nejslavnější knihy o vzniku křesťanského dogmatu. Vyšla dokonce česky. Pro mě to je pro poznání těchto záležitostí, to je první učebnice, kterou jsem si koupil v antikvariátu. Je to neuvěřitelný na tu dobu. A co tam dělá s Nikejským koncilem Eusebius Cezareje? No, on ho vynechá. On ho vynechal. Jako, on ho zneplatnil, on prostě o něm nenapsal nic. Ne, že by tam napsal, že vyhráli ty druhé a já jsem se přidal k těm vítězům. On prostě vynechal ten koncil. Toho si jako mnozí lidi, kteří s tím textem do dneška pracují, si toho nevšimnou, ale je to docela sranda. Trošku to vypadá, znáte ten slavný příběh, to je celý legendaristika, ale s Galileem, jo, ten spor o to, zda Galilej odvolá nebo neodvolá učení o geocentrismu a heliocentrismu. Jo, jako je zcela nesporný, že to, jak se předala tahle ta záležitost do novověku, je neobyčejně tendenční, zavádějící, manipulační zpracování ve prospěch toho vědeckého výkladu a je to vlastně celý to je proto, aby se to těm černoprdelníkům jako osladilo.
Jo, to jako, jo, včetně toho, jak chudák Galileo, jak mu ukazovali ty mučící nástroje a jak musel v té klauzuře být o chlebu a vodě, to jsou keci, jo, jako čistý keci, on dokonce od toho papeže Urbana, jo, dostal po tom rozsudku, dostal pakneškou penzi, aby nestrádal, no ten, to nebyla žádná žebrota, to byla opravdu, to byla prebenda. No, a jako, a to udělal tomu papežovi to, že při předchozím projednávání mu papež řekl, dobře, uč si to, ale dej také v tom svém textu, který bude dialogický, dej také slovo té protistraně. Tomu Galileo přislíbil, postava, která to v tom trialogu říká, se jmenuje Simplicius, jo, umí to někdo přeložit? Jednoduchý, ten nejjednodušejší, jo, tedy, my bychom řekli chudý rozumem, jo, blbeček. No, a ten má všechny rysy papeže Urbana a říká tam všechny ty ptolemajovský stanoviska. Jo? A to teda toho papeže muselo drobet naštvat. Jo? Zejména, když při tom stejném okamžiku, kdy on mu řekl, ať tam teda dá ten hlas tomu druhému a ať udělá to, co slíbil, že dokáže heliocentrismus. Jo? A dokázal ho Galileo? No nedokázal, samozřejmě, že ne. A proč to nedokázal? No ono to není tak snadný. Jo? To vůbec není tak, že každý blbec vidí, že to tak je. To každý blbec vidí, že to tak je, když to má v tom planetáriu nastavený, tak to je. Ale Tycho de Brahe, který byl největší astronom té doby, byl geocentrista. A teorie epicyklu, jo, jako je, jako z pohledu laika, je minimálně stejně věrohodná, jako ta heliocentrická. Mnozí říkají, že je věrohodnější. Akorát je poněkud komplikovaná na pochopení. No. Koperník, tvůrce té heliocentrické hypotézy, fakticky žádný pozorovatel, astronom nebyl. Koperník byl platonik a pro něj ta představa heliocentrická, jo, s tím sluncem ve středu a slunce je ústřední platonská metafora, pro něj to bylo daleko lepší, než to geocentrický, protože to geocentrický učení má ty fatální důsledky v tom, že když se všechno točí kolem Země, tak Země je nejlepší z možných světů, stvořených pro Bohu podobnou bytost. Popírání této skutečnosti stálo život Giordana Bruna. Jo? Giordano Bruno byl upálen 1601 umřel Tycho de Brahe, Galileo 1609 otočil ten dalekohled na Zemi a na nebe a zjistil, že tam je víc hvězd, než jich tam bylo předtím. Tenkrát byl největší problém vysvětlit, že Galileo v tom dalekohledu nemá nějaký fígl, který změní ten obraz na obloze a nahradí ho jiným obrázkem po způsobu kaleidoskopu. Víte, co je to kaleidoskop? Taková ta trubička, jak to. No ale oni už tehdy ty kaleidoskopy uměli. No a mysleli si, že ten dalekohled je to samý. Jo? Že si, když se sečíte na oči, tak vidíte něco, co tam dal ten hvězdách, a ne, co tam je na tom nebe. Nebi. Největší problém bylo to, že jako Galileo byl odsouzen proto, že protistrana předvedla důkaz. Jaký to byl důkaz?
biblický. Galileo uznal, že Bible je nadřazený text. No a oni mu předvedli ten text z knihy Josué, kdy Josué už má ty svý nepřátele skoro jako poražený, ale den se chýlí ke konci a tma zastaví boje a to bylo z hlediska Josuova velmi nežádoucí, protože oni by se do rána sformovali a muselo by se začít znova, tak požádá Hospodina, aby zastavil slunce a měsíc a Hospodin mu mírnik stýrnik vyhoví a on dostane 2 hodinky na to, aby je domordoval všechny. A domorduje. Jo? No. No. Jako, já už jsem tady asi říkal, že Jindřich Heller, evangelický teolog, rázně nedávno zemřelý, krásně vysvětlil, že v tom textu slunce a měsíc jsou kláštery, dobové kláštery, božiště, na nich se ustívali pohanští bohové slunce a měsíc a Josué požádal Hospodina, aby tu ochranou moc těchto božišť, kterou drželi nad těmi poráženými, aby jí zastavil a on mu vyhověl, což se poznalo podle toho, že vyhráli. No. Ale jo, jako ten problém autority je velmi, velmi důležitý. Teologické kontroverze se týkaly tedy určitých oblastí křesťanské víry. Na prvním místě bylo nutné definovat poměr Boha Otce a jeho syna Ježíše, respektive jejich vztah k Duchu Svatému. Má tato část křesťanské víry oporu v Bibli? Paní doktorka Štěpánová je odbornice a správně vrtí hlavou. Jo? Nemá. Jo? Jo? Tudíž, ale ona byla z nějakých důvodů velmi potřebná, protože o Ježíšovi se ve Starém zákoně vlastně nic neříká. Ale ve Starém zákoně se mluví o postavě, která má jméno Mesiáš a spor mezi Židy a křesťany byl v tom, jestli Ježíš je ten Mesiáš nebo není ten Mesiáš. Kdo měl v tom sporu pravdu? Teda, když už chceme být vědci. Kdo měl pravdu, Židi nebo křesťani? No, vy tu většinou křesťani ani Židi nejste, myslím nábožensky, tak se nemusíte bát. Prosím? Oba měli svou pravdu. No jo, víte, ale to je to nejpohodlnější, co můžeme říct, jako pak má každý svou pravdu, a tak když má každý svou pravdu, tak se na tu pravdu, jo, jo, to jako pravda, jako když má každý svou, není žádná pravda. Pravda je to, co se stane. A co se stalo? Kdyby byl židovský mesiáš, kdyby byl ten židovský mesiáš, tak by nastal konec světa a byli bychom v rajském světě. A jsme? Nejsme. Totiž Židi jako věděli, co dělají, zatímco křesťani v té věci se sekli. Jo, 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 jo. Jako, oni si s tím nějak poradili. Byl to pro ně obrovský problém, protože už jsme si to říkali, jaký byl obrovský problém v tom srovnat se s tím, že druhý příchod Kristův neproběhl, jak se původně čekalo v průběhu několika měsíců či let, maximálně 10 let. Nejvážnější důvod, proč to takhle bylo, je nepochybně to, že ti svědci těch událostí
o tom začali psát, až když už bylo jasný, že za jejich životu ta událost nenastane. Tudíž kdyby to nezapsali, tak by to propadlo libovolnosti, což mimochodem stejně propadlo, protože těch svědcí je mnohem víc než ty, která jsou obsažena v Biblii, a těm, kteří neprošli tím kodifikačním procesem, nebyli na příslušném ekumenickém koncilu přijaty do textu Bible, jo, těm se říká apokryfy, apokryfní evangelie. Jo. A jo, takže ta věc není tak úplně samozřejmá. Když hovoříme o trojičním učení, tak to není ani předmětem židovské úvahy, ani předmětem islámské úvahy, to je křesťanská specialita a přitom je to asi to nejdůležitější, co v křesťanství je. Druhou oblast, teda trinitální problematika, je první oblastí vědy. Druhou oblastí je otázka Ježíšova božství a lidství, protože o té věci také nebylo jasno, a ty stanoviska byly nejradikálnější. Byl to od počátku Bůh, nebo to byl od počátku člověk? A nebo to byl od počátku člověk a pak se stal Bohem? Nebo to byl od počátku Bůh a stal se člověkem? A nebo to byl od počátku Bůh a od počátku člověk? Jo? Teď jsem jich vyjmenoval 5 těch stanovisek. Který vyhrál? No to poslední. Byl to on byl boho člověk. Narodil se jako boho člověk a umřel jako boho člověk. Jo? A teď? Prosím? Prosím? Co to je boho člověk? No, to je jednoduchý. Kříženec boha a člověka. No, víte, to je, no jasně, no tak kdo byl jeho otec? No, a kdo byla jeho matka? Prosím? Člověk. Marie, no, jako jo. Tak jako, jo, tohle dá, to není otázka, to je jasný, že bohočlověk bylo to nejlepší. Jenomže, víte, ono to bohočlověk pro určitý lidi tenkrát nebylo to nejlepší doporučení, jako, a dneska by bylo nejlepší doporučení, kdyby, jo, takže tam vadilo to člověk, jo, nejlepší by bylo, kdyby byl Bůh, jo, ale jo, tím vzniká ta otázka, že když tu máme Boha Otce a Boha Syna, tak to není monoteismus, jo, jo, tak teď musíme říct, jo, proto vlastně se uplatní ta třetí věc, Duch Svatý, jo. Aha, to je, co to je Duch Svatý? No to je způsob, jakým Bůh komunikuje s lidmi. Jo? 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 A který? Ten Otec? Nebo ten Syn? A nebo oba? No, nikejské krédo a křesťanské stanovisko říká, že Duch Svatý, který vane, jak se mu nazamane, je z Otce i ze Syna. Tam je jota v řečtině. Jo? A o tu jotu se vedla dlouholetá krvavá válka mezi těmi západními a těmi východními křesťany. Protože v ortodoxní církvi je to tak, že Duch Svatý je z Boha Otce prostřednictvím Syna. Pamatujete se, když ty Charlie Hebdo, jak se to jmenovali, ty karikaturisti pařížský, pamatujete se na to? Taková ta nejodpornější karikatura, kterou nakreslili, na to se i mně zvedl žaludek. Ta nebyla na proroka Mohameda, ale byla na
ortodoxní katolík, ortodoxní křesťany. Jo? To je homosexuální soulož nakreslená, Boha Otce s Bohem Synem, a jedna z těch souložících postav vypustí prd, a to je Duch Svatý. Jo? No, jo, jako to jinak popsat nemůžete. Oni k tomu mají ty bublinky, takže to, co tam je zobrazeno, to je nesporný. Akorát podle toho, odkud ten prd Duch Svatý vychází, se pozná, že to je karikatura toho východně křesťanského tradičního učení. Ku podivu, nezaznamenal jsem, že by se nějak urazil. Oni si to asi ani nevšimli, že to není, na katolíky to není. Jo? No, no nic, ale jo, vidíme, jaký žijeme vlastně v strašné době. Jo? Teologii zajímala nejenom kvalita Ježíšovy božské přirozenosti. To slovo přirozenost může být nahrazeno slovem podstata, nebo ještě lépe slovem bytnost, jo? Ale vzájemné propojení synovství, jeho lidství a božství. Pokud se týká těch hlavních rozepří, ještě byly i další menší rozepře, například otázky člověka konat dobro. To je velmi zvláštní otázka. Důležitá, do dneška. Jo? Striktně vzato, je člověk poté, co Adam s Evou, respektive Eva s Adamem, spáchali ten rajský hřích a propadli světu, je schopen člověk konat dobro? Je nebo není? Proč by nemohl být? Prosím? Proč by nemohl být člověk schopen konat dobro? No, protože propadl zlu. Jo? Protože propadl zlu. To je vážná otázka. Jo? Já neříkám, že věřím tak nebo onak. Jo? Věřím určitým způsobem, ale uvědomte si, že to je problém. Jestliže propadl zlu, ono to je dokonce tak, že tehdy zvítězilo stanovisko, že člověk je schopen konat dobro jedině božím prostřednictvím. Jedině následování Boha. To je Augustinovo učení, které je výsledným učením tohoto toho. Člověk ze své podstaty, jo, konat dobro nemůže, protože je. Protože je svobodný. Když je člověk svobodný, tak buď následuje Boha a pak koná to dobro jako z božího přičinění, anebo nenásleduje Boha a nekoná dobro a propadne peklu. To je učení o dědičném hříchu. Tohle učení zvítězilo. V tomto sporu prohrál Morgan, britský mnich, Irčan, který přijal latinské jméno Pelagius, v tom sporu s Augustinem. Jo? A byl heretizován, jo? Ale a nikdy nebyl rehabilitován. Ono se mu teda nic hroznýho nestalo. On uznal, že koncil má pravdu, je víc pravdy než on, a, jo, jako, a učil si dál to, co chtěl. Jo, jako, nikdy se nepodařilo
církevní autoritě potlačit důsledky pelagianismu, zaplať pánu. Já jsem přesvědčený pelagián a jako dodneška pelagiánský stanovisko je možná i většinový, ale z hlediska dogmatu je Pelagius odsouzený kacích. Kde je námitka Pelagiova proti Augustinovi? On říká, to mi dává možnost následovat Boha buď ze strachu před trestem, anebo z očekávání odměny. Jo? A to mi přijde fuj. To já prostě nechci. Pro mě je Bůh příkladem, jo? A já si chci ten příklad zvolit. Svobodně. Jo? A jsem přesvědčen, on byl, na rozdíl z Augustína, který byl docela hříšník z hlediska dobového křesťanství, tak Pelagius byl vzor čistoty z hlediska té doby. Jo? A Augustin sice svých hříchů vždycky velmi litoval, ale zároveň je nepřestal milovat. Jo? Jo, takový, Augustin a Luther jsou takový dva velmi podobní velikáni v církvi. Luther zní, ale vypadnou. Jo? Pelagius, jako měl mnohé následovníky, takové první velké centrum pelagiánství je na ostrovech Lerinských, tam byl klášter svatého Vincenta a Vincenzán z Lerincu je v 6. století takový církví tolerovaný. Lerinské ostrovy, kdybyste někdo měl možnost se tam dostat, to jsem si v životě vždycky přál, ale nějak se mi to nikdy nepovedlo. Je to přímo před Marseillí. Jo, ty nejbližší ostrovy před Marseillí jsou malinký. Jo, tak mě můžete poslat o tamta čumkartu, kdybyste tam někdy někdo byli. A zajděte do kláštera svatého Vincenta a vzpomeňte tady na tu diskuzi. To, jo, jako ta linka pelagiánství se táhne až do nynějška a je velmi pozoruhodná. Počátek zrušených diskuzí o vztahu hospodina neboli Boha Otce a Ježíše neboli Boha Syna jsou spjaty s vystoupením libijského presbytera Aria, řecky Areios, latinsky Arius, žil mezi lety 260 a 335. Byl to neobyčejně vzdělaný a schopný klerik, který si vybudoval uprostřed alexandrijské církve velké postavení. Hlásil se k takzvané antiochské škole a patřil k žákům zakladatele Lukiana. A Arius filozoficky navazoval na novoplatonismus. Tady teďka vidíte, jak se vám snažím ukázat tu teorii morálního náboženství, tak já říkám, že morální náboženství je křesťanství v tom smyslu, že navázalo na objev morálního náboženství u Platona a několik století kráčelo křesťanství minimálně svou větší částí v těch platonských stopách. Arius je v tomto smyslu součástí toho morálního náboženství. Ano. Především navazoval na Origina a na Originovy úvahy o podřízenosti syna otci. Věčný Bůh otec stvořil podle jeho názoru jeho jako druhý princip po sobě.
otec musel podle origina stvořit sám sebe. No, jako jinak vzniká otázka, kde se vzal. Tu se vzal. Jo? Nejdřív stvořil tedy sebe, pak stvořil syna, věčný Bůh syna stvořil jakožto logos, jakožto slovo, skrze nějž potom povstal i zbytek stvoření. On stvořil syna těsně před tím, než se pustil do toho stvoření. To znamená, je syn časný nebo věčný? No předtím, než začal Hospodin tvořit, tak žádný čas nebyl. A protože syn byl stvořen těsně předtím, tak je věčný, nečasný. On je věčný. Čas začne teprve tím prvním dnem. To už je syn hotovej. Jo. To je důležitý, protože jinak by Origenes spadnul do té pasti, že v Bibli se říká, že Bůh začal stvořit svět tím, že oddělil vody nahoře a vody dole a o synovi se tam nic nepraví. Jo. Takže jo. On ho musel stvořit dřív než tohleto. To je důležitá, jako, to je regulérní způsob, jakým jako dostat myšlenku do toho prostředí, kde vzniká pravda a nenarazit na nějakou překážku. Chcete-li být vědci, rozumíte? Já nemluvím teď o laickém přístupu ke světu, kdy to takhle být nemusí, ale říkali jsme si, že to, ta katolická dogmatika, to je věda. Jo? Aby to tam mohl ten Origenes, jeden z těch zakladatelů, jako dostat, a on to tam potřeboval dostat, tak našel způsob, jak to udělat. Věčný Bůh Otec stvořil jako druhý princip po sobě syna, skrze něj potom povstal i zbytek stvoření a ten vztah mezi otcem a synem je kvalitativně nesrovnatelný. Otec je pravý Bůh, syn byl z principu pouhé stvoření, byť nejlepší, největší ze všech ostatních, ale co se týče podstaty, byl syn u Origina odlišný podstaty než otec. Taky Origines byl posmrtně heretizován. Jo? Arius toto učení vyjádřil formulací, že byl okamžik, kdy syn ještě neexistoval. Proto synu nelze přisoudit stejnou podstatu jako otci, ale podobnou. A teď si, to je zase velmi důležité, to slovo podobný, podoba, je slovo z geometrického diskurzu. Kružnice jsou si navzájem podobné. Jestli Bůh, otec, Arius byl matematicky vzdělán, jo, on chce říct, že syn byl podoben otci tak, jako jsou si podobny kružnice. Jo. Stejné kružnice jsou kružnice, které mají stejný poloměr, nebo stejný průměr, to je to tež, jo? Jo, ale podobné jsou ty, které mají různý průměr, ale jsou to kružnice, totiž množiny bodů, stejně vzdálených od bodu zvaného střed. Jo? Když se na to díváte z hlediska řecké filozofie, v tom sporu měl pravdu Arius. Jo, to je dost jasný, ale měl velkou nevýhodu v tom, že to učení bylo originovské. A Origenes byl heretizován z
sice až posmrtně, jo? To znamená, že to jeho učení, vulgo kladívko řečeno, trošku smrdí. Jo? Jako páchne to kacířstvím. Ale jo? Syn byl tedy, jo? Arius se opíral o texty Bible, především o verše ze starozákonní knihy Přísloví, kde se hovoří o stvoření moudrosti. To byl jeho silný argument. Ta moudrost z knihy Přísloví, to by mohlo být to, co myslí Nový zákon tím logem, tím, že v Janově evangeliu na počátku bylo slovo, slovo bylo u Boha, Bůh byl slovo. Současně ale nedokázal úplně přesně vymezit charakter synovy podstaty a byl podezřelý z toho, že posouvá syna do pozice jakéhosi poloboha. To v tom řeckém prostředí bylo velmi snadné, kde jaký heroj byl polobůh. To byla velká degradace, který vysoce přesahuje všechno stvořené, ale nedosahuje otcovi absolutní transcendence. Tahle ta podezření pravděpodobně rozhodla, proč ten spor prohrál. Ariovo učení začalo šířit slovy i písemně a donutilo konkurenčního alexandrijského biskupa Alexandra, ten se vám bude dobře pamatovat, k zásahu. Pokusil se Ária přesvědčit, aby zmírnil své teze a nabídl mu smír. Arius se ale nepodřídil, ačkoliv byl církevně podřízený Alexandrovi, a zahájil protikampaň a tak donutil alexandrijského biskupa k radikálnímu kroku. Předložil první teologické vymezení pravověrného učení o vztahu syna a otce, jo? Řekl, jak to musí být, a zároveň přistoupil k Ariovu formálnímu odsouzení. To se stalo na synodě v roce 323. To bylo tehdy na úrovni té alexandrijského patriarchátu. Ano? A bylo tam asi 100 shromážděných biskupů. Tam Alexander Ária odsoudil a vyloučil ho z církevního společenství. To je ten nejhorší trest, který může heretika potkat, že mu církev odepře účast na základním bohoslužebním aktu přijímání Božího těla, jo, při mši. A odsouzený teolog ale nalezl ku podivu, podobně jako třeba i odsouzený Hus, zastání u světských úřadů a s pomocí císařovy rodiny a s pomocí Eusebia, tady píše ten autor, z kterého čerpám, to je Drahomír Suchánek, oni to napsali společně s Držkou, já jsem se musel podívat tu knihu, kterou kapitolu napsal Suchánek a kterou. Tohle je Suchánkovo teze. Získal přízeň Eusebia z Nikomedie. Já jsem říkal, že ten hlavní rádce byl Eusebius z Cezareje a je mi divný, že to minimálně nebyli oba, ale jak jsem koupil, tak prodávám. Já jsem nečet ty pramenné texty. Dva hlavní zastánci nikajského vyznání, to byli Eustachios z Antiochie
a Marcel z Ankyry byli sesazeni a posláni do vyhnanství. To vyhnanství stíhalo jedny i druhé. S velkými obtížemi čelil tlaku nový alexandrijský biskup, který se dneska jmenuje Atanáš. Jo? Ale je slavný pod tím jménem, které měl tenkrát, a to je jméno Atanázios. Takže se říká, že ten spor, jo, byl mezi Áriem a Atanáziem. Jo? Je to trošku složitější, já jsem to schválně udělal takhle jako detailně, jo, ty věci skoro nikde takhle podrobně rozpovídaný nevidíte. Důležité je, že byl Atanáš bývalý sekretář biskupa Alexandra a byl to vlastně hlavní reprezentant té protiariánské teologie. Ani on neodolal a po synodě v Tyru v roce 335 musel vyklidit svůj úřad. Áriovi se podařilo očistit se od císaře velmi rafinovaně dvojznačně formulovaným vyznáním víry a získal svolení k návratu z vyhnanství. Ale těsně před formálním znovupřijetím do církve v roce 335 zemřel. Jo. Víte, když někdo v takovýhle situaci kolizní zemře, tak je to příznak toho, že neměl pravdu. Trochu jo, tomu učení to moc nepomohlo. Ono mu taky moc nepomohlo to, že když byl v tom vyhnanství, on nelenil. On byl neobyčejně schopný člověk. Sehnal si jinýho fámula, jistého Vulfilu, jak jméno napovídá, byl to Sasík, tedy dneska bychom vlastně řekli proto-Němec, a pomocí tohohle toho Vulfily pokřtil kdejakýho pohana z těch Germánů, který tehdy přicházeli do Evropy. No, takže na radikální otázku, zdali Germáni přicházeli do Evropy jako křesťani anebo pohani, je správná otázka, je protiotázka od kdy. No, protože od určitý doby, kolem toho roku 330 před naším letopočtem, už přicházeli pokřtění jako ariánští křesťané. Jo? A to situaci strašně komplikovalo, protože posléze to dokonce vypadalo tak, že ariáni nabudou v křesťanství většinu. A také blízkost ariánství a toho východního křesťanství je velmi pozoruhodná, jo? Ale Západ se zašprajcoval, v roce 353 sjednotil vládu, krátce na to umře Konstantin a jeho bratr Konstantius II. Se stane císařem. A on byl přesvědčený křesťan, docela silně pod vlivem toho ariánství a princip jedinosti Boha proti pluralitě trojice mu konvenoval v souvislosti s pojímáním císařské moci. Nebo císař není kurník šopa, žádná trojice. Císař je jediný, jo? Takže z toho plyne, že když Bůh je trojjediný, tak kdo je tady
šéf. Císař. Tento, jo, princip jedinosti otce proti pluralitě trojice pracuje s tezí, že pozemská společenská hierarchie je odleskem, zrcadlem nebeského uspořádání. Tím role císaře otce radikálně stoupla. No, tomu doufám, rozumíme. K prosazení svého pojetí trojice svolal Konstancius sněm do Arl téhož roku 1351, zúčastnil se ho osobně a nepustil tam opozici. To je dobrá praktika, jak udělat, aby něco, nějaké stanovisko zvítězilo. Dokonce se ani diskuze k předloženému textu příliš nekonala. Všichni museli jenom po způsobu anticharty pěkně podepsat předložené formule, a to včetně papežských legátů, který na počátku vehementně protestovali. Jo? Na ty protesty on ukončil diskuzi. To je do dneška jako oblíbená metoda, jak se to dělá. Ukončil a podepsal. Kdo nepodepíše, jo, ven z císařství. Přesto někteří, Hosius z Kordoby, pozdější papež Liberius, Eusebius z Vercelli, Atanáš z Alexandrie a další odešli. Až do konce roku 360 se panovnická vůle prosadila, jeho úsilí završil koncil v Konstantinopoli, ten ekumenický, 360. A tam byla přijata jediná možná formule. Syn je podobný otci podle syna, podle písma. To je klíčový koncil. Zdálo se, že bylo nalezeno konečné řešení. Tohoto koncilu se zúčastnil také ten Wulfila, ten Germán, který do té doby už byl jako úspěšný křtitel, jo, daleko nejúspěšnější ze všech křtitelů. Ostatní, protože on měl těch Germánů prostě po 10 000, jo, to byli, ti Germáni podepisovali, hlasovali nohama, jo, jako podepisovali to, že chtějí mít náboženství, které jim umožní dostat se do toho Říma, a to nebylo tak úplně špatný. Oni tomu Wulfilovi nerozuměli tak, že nebudou už od teďka mít ty svoje germánské bohy. Oni si přibrali jednoho důležitého jako cestovního boha jako výbavičku do Říma. No, proti se postavili jenom Liberius, Hilarius Poitiers, Atanáš a část jeho egyptských kolegů. A jo, my se dostáváme teď do situace, kdy už toho musíme nechat, že ano. Jo, to se omlouvám, já vás budu muset nechat do příště tápat. To konečné, když už to děláme, tak to nemáme zkazit. Já jsem původně měl představu, že vymenuju ty problémy a řeknu vám řešení. Ale uvědomil jsem si, že daleko důležitější je pochopit, jak ta věc je komplikovaná, proto to tady tak pitvám. A tady je to ještě, on do toho ještě vstoupí, abyste teda měli na co myslet, do toho vstoupí muž, který se jmenuje Julián Apostata. To je poslední z toho Konstantinova rodu, který se dostane v řadě těch
následovníků na římský trůn, jenomže tenhle ten Julian apostata, když si přeložíme to jeho přízvisko, to je odpadlík. To je ten císař, který se kus života přetvařoval a teprve, když se stal císařem, tak řekl, nejsem křesťan a ruším křesťanství jako státní náboženství a obnovuju všechny pohanské kulty. No a potom si musíme říct něco až příště. Děkuju za pozornost.